Dámy a pánové, naším dalším hostem je sestra Angelika Pintířová. Dobrý večer. Dobrý večer. Já jsem si tady dovolila švestičky z naší zahrádky, protože určitě všechno nestihneme si říct, tak tady se pak může dočíst. Jo, děkuju, ano. A tady takový náš, oni budou Vánoce brzo, a takový minisbor. Tady jsem skryta v sopráne. Aha, no tohle jsou hezký Vánoce a oni Vánoce se změnili teda aspoň pro... A tak snad ne úplně. No úplně ne, ale ty koule už jsou od října nebo co všude. No, ale my tohle ještě nespíváme. Ne, tak tohle je samozřejmě něco jiného. Já jsem vám chtěla přinést ještě adventní roráty, ale nám došly, takže... Adventní co? Roráty. Roráty? No. Co to je rorát? Roráty jsou adventní zpěvy. Jo, zpěvy. Z latinského roráte. Tak já ani česky nespívám. Byste to možná mohl znát? Ne, nechodil jste na roráty s maminkou? Já jsem s maminkou chodil leckde, ale roráty, kdybych zpíval, mě vždycky v kostele říkala, že nespívám. A to se může i poslouchat. A jako celý to křesťanské porozumění bylo hned pryč, jak jsem začal zpívat. A to se může i poslouchat. No poslouchat můžu, no to jo, to umím, ale mě nikdy nedovolili nikde zpívat. A doma jsem si zpíval, když jsem byl sám, a pak mě to tak rozesmutnilo, že jsem to nechal. Tak děkuju moc krát. Ale nebude to zadarmo. Aha. Já mám na vás takovou prosbu, protože mám jednu známou... A teďko po restitucích něco potřebujete ještě? Bohužel. Opravili ty barabizny, co nám vrátili. No, ukažte to, co potřebujete. Já potřebuju váš podpis no, pro svou známou. No tady to nemá, tak to vám dám potom. Vy máte i tušku. Já mám tušku. Jste vzorná, to je vidět. Paní Dagmar, ona je prodejkyně nového prostoru a když zjistila, že dneska se... Paní Dagmar, jo. Paní Dagmar, tak mě prosila o podpis. Nový prostor, to je jak prodávají bezdomovci? No... Ale je to práce, regulární práce. Já vím, že jo. Mně přijde škoda, když jim lidi dávají, jako, nebo berou to jako, že to je žebrota. To je regulární ne, práce. Ne, to je práce a já jsem tam dělal kdysi taky rozhovor. Jako na podporu toho nového prostoru. No. A když to občas vidím, tak si ho i koupím. Tak, a dokonce si ho někdy přečtu, protože on je někdy lepší než většina jiných. Tak tohle je pro paní Dagmar, děkuju moc krát. A ještě mám pro vás jeden pozdrav. No takhle, takže budeme úřadovat dneska. Než to vyřídíme. No to je od mých, já totiž učím ve svatojánské koleji, odkud jsem přijela, doufala jsem, že D5 nebude tak zacpaná, že stihnu dojet. Stihla jsem teda dojet. Pardon, a jela jste čím? Autem? Jela jsem autem bílou Fabii. Protože ne. Ne. Protože vy jezdíte i na motorce, nebo co, že? Já ne. Viděl jsem takový fotky. Motorky se bojím, jezdím na koloběžce. Na koloběžce? Víte co, na motorce to bylo v muzeu motorek v Konopišti. Uznejte, ale to je fotka, která se jmenuje, ta motorka se jmenuje Vatikán. Aha. A byla pro vatikánskou gardu. Uznejte, že jako nesednout si na takovou motorku. Ne, to chápu. Já jsem měla tu výjimku, jinak se na ty exponáty se nesmí sahat, jo? Ale já jsem si mohla sednout. Tady máme. To je krásný. A nutno říct, že to je fotka pracovní. Ano, to je pracovní. Protože to jsme tam byli s mými chlapci, o které se starám. Ale ve svatojanské koleji učím dramatickou výchovu. A... Počkejte, já jsem ještě nestihl říct, že vy jste vlastně moje kolegyně, že vy moderujete v Českém rozhlase, že jo? Nedělní, jak to vidí. Ale jsem taky spolužačka vašeho syna. Kterýho? Adama. Adama. My jsme, on teda studoval činohoru a já dramatickou výchovu, ale promovali jsme v jeden den, akorát on byl ta parta dřív. A vy jste studovala dramatickou výchovu? Na DAMU. Na DAMU? Ano. A vy to učíte taky nějak se? Právě od svých studentů tady tohle vám posílají. Oni teda měli prosbu, jestli byste si to třeba nemohl obléknout, jestli vybrali správné číslo, ale nevím, co by řekla paní zvukařka. Všichni se vám tam podepsali. No to jsou hodný, opravdu. No ale to je problém tady s tím mikrofonem a tohle paní zvukařce já to můžu mít na sobě jakhle hozený. Takhle, no. Já myslím, že to... A máte jim prý zamávat do kamery. Budou se zítra dívat a moc si přeju, jestli byste jim zamával do kamery. Takhle, já bych vám dal ještě 10 minut na úkoly, pak bych se rád na něco dělal. Zdravím svatýho Jana.
Ne, to je krásný a moc mě to těší. Ale měli bychom taky říct ještě nějaký údaj o vás. Tak vy jste Boromejka, ano. Jo? Jak se to říká správně? Milosrdné sestry svatého Karla Boromejského. No, proto to nemůžu říct, to je tak dlouhý. Ano. A stalo se mi na střední zdravotnické škole, kde jsem kdysi učila, že mi jedna studentka říká, a to mi dáte 5 a jste milosrdná sestra. No, ale... A právě proto. No, ale to je pravda. No. No právě, ale to milosrdenství někde je i v tom, že člověk řekne, hele, to není úplně akorát. Má to... Ale pak mi zase říkali, že se mi naučila se učit. Jo, ale vy to v rádiu uděláte řadu let, že jo? No, budou to 4 roky. 4 roky. A to jste teda, když jste dostudovala, a tu damu jste šla studovat později trošku? Ne, předtím. No, ale později než... Jako já jsem, než já to, můj já to, syn. Já to... Ne, bychom studovali společně. Ne, ale jako v pozdějším věku. V pozdějším věku, ano. No, to ano, ve 44, paradoxně ve 44. No, protože s tím jsem měl jediný problém, že jsem si říkal, že vypadáte o fou starší, jsem... ale hned jsem to v sobě zahnal. My jsme spolu. My jsme spolu o 10 let. My? Jo, ale já hned jsem si řekl, nebuď zlý. Ale mě to nevadí, já klidně řeknu, že mi 56 let. Jo, klidně, mě to, mě to vůbec nevadí, ale ještě nemám žádný zub moudrosti, takže já si můžu dovolit i sedat na motorky. Už ho moc nečekejte. Ale... Já myslím, že nepřijde. Na co jsem se chtěl zeptat? Vy pamatujete to unikátní období, nebo těch pamětníků je samozřejmě čím dál míň, kdy jste byla tou řeholní sestrou na černo, že jo, v komunismu? No. To znamená, vy jste byla tajně jaksi v řádu, ano. Ten řád byl celý tajný. No, ty starší sestry byly oblečený, ale museli pracovat někde na okraji, ne v nějakém velkém městě, někde v domovech důchodců a tak dál. A já jsem, mě bylo 14. Vy jste byla mladá a to se muselo tajit, že vlastně přibývají ty mladí. No, ale vy jste pak byli nějak v Praze, kdy jste byli, a to bych chtěl, jestli byste mohla vysvětlit, v těch bytech tajně. No právě, a ty byty byly taky tajný. Ty byly, no, bylo to o odvaze, jak představených, který předtím v 50. letech, třeba ta generální představená, co mě přijímala, tak ta strávila 8 let v kriminále za vlastizradu, velezradu, protože schovala jednoho kněze, který unikl té akci K. Aha. Tak to byla vlastizrada, velezrada, za to byla, myslím, že 8 let, 6 měsíců a 8 let si odseděla. A ta nás vlastně s rizikem, že by třeba šla znovu do kriminálu, takhle přijímala a byli v Praze buď. Napřed jsem bydlela na Žižkovském Pavlačáku, takže z pošumavské vesnice jsem se ocitla v Žižkovském Pavlačáku, hrozný. A kolik to vám bylo, když jste přišla? 14,5. Ve 14 letech jste přišla, kde? To byl tajný byt, potom... Jak a tajný byt? Tak tam... to byl jako byt někoho a dělalo se, že a tam... Jakože tam jsme v podnájmu, je sestra, která už byla v důchodu, tak taky byla v civilu, protože my máme smluvní prstýnek, ten dostáváme při doživotních slibech, ano. Tak vypadala jakože tam vdova, má 2-3 holky na bytě. Jo. No a potom jsme postupně kupovali domy, takže já jsem... No tak, když řeknete, postupně kupovali domy, to vypadá, že je výhodný být takovou sestrou, protože si člověk vydělá prostě na baráčky bylo v Praze. Bylo to poprvé v životě, jsem jela taxíkem, když jsme jeli koupit ten dům, bylo to v Kyjích. V Kyjích. A dvě sestry, samozřejmě v civilu, tehdejší generální rady, i jakože moje tety, jeli se mnou koupit ten barák. A oni měli ty peníze, jak si toho řádu. Protože my... Všechno, co vyděláme, například z rozhlasu nebo odjinut, tak dáváme dohromady a to, co potřebuju, o to si řeknu představené, tady sedí. To u nás některý členové mý rodiny dělají taky tak, ale zapomínají tam dávat všechno, co vydělají. Ale, a tak z těch peněz, které pak samozřejmě, když takhle jako žijete dohromady, tak jsou některé přebytky a z těch peněz se kupoval ten barák, ale já jsem ho jakoby kupovala, takže pod mě pak státní notářství chtělo dokázat, že jsem na to v těch 23 měla. Jo. Takže jsem zase jako musela se svýma rodičema sepsat smlouvu, že mi na to jako půjčili. A já jim to jako budu splácet. A když jsme jeli s těma generální s těma asistentkama, tak ta paní byla furt taková zvědavá a říkala, vy máte fakt ale jako zajímavý tety. Oni vám jako fakt koupí ten barák. Zaviděla, no. Zaviděla tety. Takže jsme takhle jako museli různě hrát. No to mě zajímalo, jak se to dělalo. A takže jste to koupili a vlastně to byl, byt pro řeholnice. Byt pro řeholnice a žili jsme tam, no jako vypadalo to, jako že jsou tam dvě starší paní, vdovy, mají tam holky. Nemohlo nás být. Moc, protože by to zase bylo divné. I tak na nás přišlo udání. No ale tak vlastně to bylo nebezpečné, když se to prozradilo, jak se to byly hned komplikace. No naštěstí já jsem třeba u výslechu STB nebyla, ale měli jsme sestry, protože některé ještě teda
to možná bude zmatený, ale některé jsme žili takhle v těch domech, jako třeba v Praze, v Brně, a některé sestry byly jakože přijeli pracovat do toho domova důchodců, takže třeba v Kůsově, a byly tam jako na svobodárce, bydleli a ty teda přijelo vyšetřovat STB. No a teďko to bylo v těch 77 bytech. Až 89. Až 89? No. Až jako... A celou tu dobu jste vlastně chodila v civilu jako... Dokonce jsem právě, protože jsme mívali ošetřovatelskou školu, takže pak v tom roce 80. jsem vystudovala střední zdravotnickou školu, pak jsem pracovala na interním oddělení. Vlastně to věděli jenom rodiče a bratr, který je kněz, a moje sestry, které mají rodiny, to nevěděli. Protože to bylo lepší, kdyby... Jo, to jako, chápu. No, jako prostě i pro ně. Měli, no, ale pro ně to bylo těžké, protože si říkali, tak šla studovat do Prahy. Jo. No, ale teď se nevrací, málo jezdí domů, takže nebylo bydlí to... Bydlí tam s nějakýma paníma? No, nebylo to úplně jednoduchý, ale... A kdy se to prozradilo v rodině? No, potom po roce 89, 2. února, takhle v Hábitě na ulici jsem byla poprvé 2. února, protože mohlo být oficiální setkání řeholníků na Strahově, ale my jsme se ještě převlíkali na nunciatuře, takže z těch kýjí jsme vyrazili v civilu, na nunciatuře jsme se převlíkli a byli jsme opravdu jak puštění ze řetězu. Jo. A ten Strahov byl plný. Prostě vy to konečně dovolili. Dohru, že teda na tom Strahově představení naši, ta, co mě přijímala, už teda byla po smrti, byla jiná generální představená, a šli za panem prezidentem Havlem a tam se, já nevím proč, někdo na tom Strahově řekl, hele, pojďme k hrobu svatého Václava poděkovat, že tady takhle můžeme být. A my jsme šli pochodem, ale k tomu hrobu svatého Václava jsme nedošli, skončili jsme pod prezidentským balkónem. A tam jsme různě jako zpívali různé písně, různě se otvíraly z hradu ty okna a pak jsme začali zpívat takovou tu píseň, když máš radost a víš o tom, zatleskej a zadupej a zavískej. A teďka na tom nádvoří se to fakt otřásalo. Takže někdo běhl a říkal, on pan prezident přijde, jenom dokončí tu audienci, nebo to, jo, tak. Jo, jo. No a pak vyšli na balkon všichni ti představení, jo. I pan prezident improvizovaně na nás volal, že doufá, že nemáme to oblečení pro parádu hradu, že nás čeká těžká práce. Aha. A hned jsme byli v novinách druhej den. No jo, tak to byl tenkrát unikát. Ale já jsem pak chodila, já jsem totiž v tom roce 89, předtím v červnu, ještě v civilu, mě poslali představení studovat pedagogiku ošetřovatelství, takže já jsem jako tajná sestra šla dělat ty přijímačky. Aha. Na filozofickou fakultu, obor pedagogika ošetřovatelství. A paradoxně, největší soudruh mě doporučil k přijetí na prvním místě pro nejlépe formulovanou motivaci. Jo. Takže pak, když bylo... Oni nic nepoznali. Když jsme začali stávkovat a byla revoluce, tak všichni říkali, chudák Bareš. Chudák, neví, co si tam. No, on se to nikdy nedověděl, protože první ročník jsem chodila takhle a v druhý ročník už jsem byla v Hábitě, ale on už tam zase nebyl. Na rodina se to teda dozvěděla taky až v únoru? Ta se to dověděla toho 2. února, když jsem byl přímý přenos a já jsem jim volala, ať se dívají na přímý přenos. Jo, takhle decentně jste jim to řekla. Koukněte se, něco uvidíte. Proto pochopí, proč jsem tak dlouho vydržela v té Praze. No a tak, protože mám chytré sestry, tak jim to došlo. Prosím vás, mají už dneska zajímavější kázání ty kněží? Asi jo, ne? Za mě to bylo hrozná nuda. Jak kdy? Ale někdy jsou dobrý. Jo, ale za mě to teda byla někdy hrozná nuda. Já pamatuju ještě latinským, že to bylo strašné. No to, ale já jsem četla knížku vašeho bratra, která se jmenuje Číslo do nebe. Ano. A tam jsem zjistila, že máte velmi dobré zkušenosti s modlitbou. To máme. Že to funguje. Já jsem vyškolený katolík, to byste ale zaslal. Ne jako, že máte zkušenosti s modlitbou, že funguje. Vy modlit se, aby nebyl česnek a on není česnek. A no, četla jste, jak chodili ode mě dopisy s oslovením drazí v Kristu. Když mě školili, že jo. A bratr se hned obával, že se mi něco stalo. Ale to já, my máme průpravu a celá rodina, to naše maminka na to řádně dbala. Ale a dědeček taky ne. Dědeček byl úplně první, její tatínek. Ten řekl, že musíme být vychovávaný katolicky, tak jsme byli, ale to kázání bývalo nuda třeba. Ale jak kdy? Ale já myslím, že právě proto... Ne vždycky a často. Papež František o tom mluví, že to kázání má být s Františkem pořádný. Já jsem jedna ruka. Takový moderní pro mě on. Ale já mám to jméno Angelika od papeže Jana 23. Já myslím, že to máte z toho filmu. Občas mi neskrotná říkaj. Já myslel Angelika Markýza Andělů. My máme sestru Angelu a ta chtěla v 72. roce Angelika a to jí nedali. My si to můžeme vybrat, protože to je moc jako filmový. A já jsem chtěla sestra Roncalli.
Od Angela Roncalliho, papež Jan 23. Protože když jsem přišla do té kandidatury, tak mi dala sestra, ta, co nás měla na starosti, asi po 14 dnech knížku Farář světa a říká mi, na, furt se něčemu směješ, to se ti bude líbit. Vážně jo, to je vlastně ve své době udělal takový průvan, jako dneska dělá papež František. A myslím si, že pro něho byl velkou inspirací. Dneska už je svatořečený, byla jsem na jeho svatořečení. Myslím vás, to bych potřeba vysvětlit. No. Já bych třeba chtěl být taky svatořečený. A vím, že to jde bez zázraku. Ano, on byl svatořečen bez zázraku. A já bych se zdal si sobě ideální na svatořečení bez zázraku, ale kde bych to měl oběhat, jako nebo? Já teda doufám, že většina z nás bude bez svatořečení svatých. Já teda bych ano. chtěla být svatá. No, ale já bych chtěl být ještě jaksi takhle pro ty žijící, aby věděli, že Honza... Tak to... Svatý Honza z Prahy, nebo já nevím, jak by se to jmenovalo. No tak vy máte to číslo do nebe. Máme to číslo do nebe, ano. Takže na něj. Takže jo, tam se ozvat. Jo, to máte pravdu. No, tam zatím, tam to nikdo nebere, hele. No, možná je takový to, když budete chtít vytočte jedničku a když budete chtít svatý Honza. Ano, tohle. Vláte-li kvůli svatořečení, položte telefon. Angelika Pintířová.